konečně jsme se po dvou letech zase dočkali městských slavností Nova Civitas. Těšili jsme se úplně všichni. Já jsem měl malinko strach, jestli když dva roky slavnosti nebyly, jestli lidi přijdou nebo ne, budou se jim líbit, ale ten páteční večer, nejenom Sex in the Mix, ale se všema kapelama, s divadlama, zkrátka všechno, co bylo, tak se lidi nádherně užili a v sobotu celý den. Takže já se ještě moc těším na závěrečný večerní koncert a doufám, že nejenom já, ale úplně všichni jsme si to užili. Moc děkuji všem zaměstnancům NKZ, Horácké galerie, ale i města. A prosím vůbec všem, kteří se na tom podíleli, pod vedením Veroniky a všech ostatních, bylo to skvělý, moc krát všem děkuju. Nám skvěle z několika důvodů. Za prvý skvělé publikum, bylo plno, v podstatě se dá říct, že by se sem víc lidí jako nevešlo. Za druhé, to nádvoří je krásný a ta akustika, že i přes to obrovské množství lidí se to dalo nějak uzvat. Takže já jsem šťastný, protože teď s váma můžu víc tenhle rozhovor a mluvím. Trošku jsem nakřáplej, ale stále mluvím, takže krása. Děkuji. Fantastický počasí, vyšlo paráda úplně, úžasný, jsme spokojení, se vším, občerstvení, všecko. Super je to tady, jako každý rok. Jak lyžovali. Jak lyžovali? Já. Prací v triku? Já. Mně se víc líbilo to lyžování. Lyžování se ti líbilo. A komu se líbilo? Komu se líbil cirkus Nostalgie? Se líbilo mě. A co nejvíc, která z tvůra se ti tam líbila nejvíc?
Mořská pana. Nejlepší Hrabě Monte Crazy! Velice se nám to tady líbí. Všechno. Dobrá atmosféra. Po dvou letech. Dobrá hudba. Je to tady úplně skvělý, je to úplně boží a třetí všichni znovu. Souhlasím. Je to prostě skvělá atmosféra, těším se strašně na Xenta X. Takže je to tady úplně skvělý, hlavně to jídlo a pití. A taky se těším na Xenta X. Že já jsem hrozně ráda, že tady opět jsme, že si to všichni užíváme, že nám vyšlo počasí, že jsme sem dotáhli úžasné kapely, že lidi mohli slyšet Kučeru a Ballarda, že Kix Orchestra, že tady byl Xindl nebo Pískomil se vrací, ale jsem hrozně ráda, že jsme mohli uvítat i divadla, protože když byl rok divadel, tak vlastně bylo covidové období. Jsem hrozně ráda, že zavítal cirkus Nostalgie, za který jsme dokonce museli jít až do Prahy, aby jsme je ukecali, umluvili, aby tady vůbec byli, protože většinou hrají dvakrát za rok. Není to obyčejné zájezdové divadlo a protože tento rok je rok lyžařů, tak vlastně jsme tady uvítali nejlepší, co můžete vidět z moderního cirkusu, a to jsou vlastně bratři v triku, kteří včera byli v Nizozemsku a dneska jsou v Novém Městě na Moravě. Takže děkuji všem, že jste přišli, bylo to úžasné a my jsme hrozně rádi, že to pro vás můžeme dělat, že vás to baví a příští rok to zopakujeme. Bylo mi řečeno, že mám říct, že to tady úplně skvělý a že se to tady strašně užívám.